Čau. A jestli i tohle to blbě synchronizuješ, tak už nevím. A teprve na jeho základě plánovat koncepci noční dopravy. Jsi nedávko. Moje nožička. Já to dokumentu to zajímá. Tak teďka jsme dojeli na Čakovice a zjistili jsme, že tady nemáme žádný záběr k natočení, že? Já jsem se podíval do scénáře až teďka, no. Ten to trápí, chudák. To je ošklivý, jo. Prosím. To je nový náťar, jo. Co chceš dělat, jo? To svítí dálkovejma z nějakého důvodu. Nic nevidím. Ideální počasí na kolo. Tak se budeme točit o nějakých cyklistech. Tak. Drobné změny. Štol má evidentně asi dost. My toho teda ještě rozhodně dost nemáme. Proto vám i letos přinášíme jako oslavu úspěšně natočeného adventního kalendáře kuriozity z adventního kalendáře 2022. Uvidíte tam například ekologa Aslanexe, krasobruslaře Dana, anebo speciálního profi kameramana, který je specialista na ostření na Vítkově kameře, Michala. Máte se na co těšit. Takže natáčíme první díl adventního kalendáře. Jsem pyšnej na to, že jsem to já. A vybrali jsme si zrovna Metro D. Ne, že by nás nějak fascinovalo, ale hlavně proto, že to bylo blízko našeho jiného natáčení. No a tak se první jako část jsme natočili na Pankráci, kde už se to staví, a dál chci rozebírat, kam dál povede na sever, kde jako nic není, není co potom natáčet, úplně ideální na natáčení. Tak jsem si řekl, že pojedeme na nákladový nádraží Žižkov. A teď jak se tam dostat z Pankráce? Tak samozřejmě mě napadlo, že jsme mohli přes Lavák metrem, nebo autobusem nějak přes Žižkýho, něco takovýho. Pak jsem dal do vyhledávače a zjistil jsem, že ještě jede 19, taková zbytečná linka tramvají. A jenom o 3 minuty pomalejší než metro. To jsem čekal horší teda. Ten expres tak fakt úplně stát. Ty vole, on zase, to si děláš prdel, ach jo, takže ty to ty ve 5 minut stát, no to je jedno, no. Tak tam budeš mít jedno, no. Ty vole, už to vůbec staví ve Vršovicích takovejhle vlak do Žiliny. 4 minuty, no. No, to je dlouho. Ježišmarja. Nečná. Máme natáčení s Václavem a teďka se potřebujeme dostat ze Strahova na Suchdol. Hodila by se nám budoucí linka 28, ale... Rafé, nesezeš nás? Prosím. No a abyste se na natáčení mohli podívat s námi, měli jsme za úkol vytvořit vlogy přímo během natáčení. No ale teď se podíváme na to, co se dařilo, respektive nedařilo, našim kameramanům. Počkej, se stopnul jinam, ty jsi stál tadyhle předtím. Nemáš vyšlepat noviště, kam si dal tu nohu. Tak, no to ne. Tadyhle. Ne, víc tam. Jak je tadyhle, tak tam tak. Tak, no vidíš, že to jde. Šutušek Vítek nadšený má natočenou tramvaj. Já si ještě dělám, tady jsem nikdy nebyl. Víte, kdo žije? Prado. Tady přivítejte Františka, který natáčel. Víte, kdo žije? Prado. Kde jsi naposled natáčel? Uděláme se rozhovor. Já jsem naposled natáčel na podzim, asi v září. Asi v září. A co to bylo za video a kde vyšlo? Můžete se těšit na nové video o pražském nátěru, ne, o pražské nátěru, komerčním nátěru, který je mnohem lepší než pyjamo, takže... A kde se na ně můžeme těšit? Na jaře, až už já. Tě nám ty vole říkal z lednu. No, to je autorka, lednu, no, jako, já to mám jako jaro. No, takže... Těším se na vás třeba zase někdy, až třeba odmatruju. No, byl jsi strašně prťavej, no. Ty počkáme na tohle. Je provoz tak na sídlišti. Dobře, no tak.
to nevyšlo. To je vidět, má dokonalá platnost. No to je pravda, to bych měl změnit. Ečka, můžeš? Do nového dokumentu. Máš tady i to auto, co jsi tolik chtěl. Do nového dokumentu nám tady přibyl nový tramvajový projekt s reálným výhledem a sami. Dobrý den. To projedu, aspoň aby bylo vidět, kdo to říkal. To je skvělý, jak točíš s tímhletím a myslíš si, že to ovlivňuje to posouvání tam, ale to... Jaký posouvání? No to s tím točíš, to, co máš v ruce, tak to ovlivňuje nahoru dolů, víš? Tohle to kolečko na posouvání zprava doleva. Hm. Jenom tak jako, kdybys jako tápal v tom, jak se natáčí. Já jsem v pohodě, teď to... Jsem na blízku obzvlášť teďka. Hm. A mi už jen chybí ten autobus. Jakový blbý člověk, už se tady nastaví manuálně. Ale jak je člověk teda zvyklý v té škole na ty velký kamery, tak je to takový nezvyk. Ne. Benešov posranej. Já to tady šteluju takovou dobu. Dement. Já už se nechcem mluvit, nechci se nějak, prosím tě, vít za mě, nebo mám řešení. Je dobře, že si vytiskl ten scénář. Akorát jenom k tomu dej průvod, že si to mají přečíst. Jo, prosím vás, teďka mluvím něco, ale je to přečtěný, co mě jasně nebudu učit. Ale zase moc rychle, promiň. Co nemám cít? Dobrý, já se to... Kde to je tohle kolečko? Já jsem to vypnul, blbec, pak jsem nevěděl, že to takže... Za mě gut? Musíš ty taky říct, jestli to je kamarádsky v pohodě. No. Jestli mi tam nějaký třeba bezdomovec našel v pozadí nebo něco. Našel tam nikdo. Nic. Vážení diváci, vidíte, že pro natáčení vašeho adventního kalendáře jsme schopni vylézt i na ty největší hory v Česku. Dobře, jenom někteří jsou schopni vylézt, někteří to nezvládají. Vážení diváci, pro upřesnění, lezli jsme tudy a když jsme vylezli nahoru, zjistili jsme, že tady je taková krásná cesta, že se tady dá jet krásně kamionem, ale my jsme samozřejmě si řekli, že to nebudeme mít jednoduchý a musíme si to udělat složitý. Já jedu. To je tak, když pošlete Matěj někam něco natočit. Podepsal ordal smrti. Už jednak dnes jsem chtěl poslat s námi 8 ráno o svátku. A druhá ještě donutil jíst tudy. Jak donutil? Chtěl jsem jít vydávat, máš. Ale že bychom se neporadili, jo? Ještě asi stálo za zmínku, jak vypadají moje kalhoty. Dobrý. Tak, super. Ale snad si nemyslíte, že chyby dělá jenom kameramani. Takoví moderátoři třeba vždycky vědějí, co chtěli říct. Třeba... A hlavně to vždycky řeknou splávně. Která byla v tom původním dokumentu z roku 2018 vybavena jako jediná, co se to teda řekl. Zmíněna, vybavena, odbavena. Když se řeknou v trolejbusy, už to začíná dobře. Osobně jsem mi vybavil... Jde. 50, ty vole, to mi nejde přes pisky. Je v prdeli. Osobně jsem mi... Dobré. Určitě nám dejte vědět do komentářů a my nesmíme. Prdele. Tak, my tady teďka natáčíme u poutávku. A pan Aslanek má docela jeden problém. Co máš za problém? No, ona je padnul, no, a zjistil jsem, že už mi začíná mrznout jazyk, takže nejsem schopný říct ř pořádně. A co jsme si říkali o ukazování jazyku na veřejnosti? Jsem ti říkal, ale říkám, tady nejsem na veřejnosti, tady jsem na stavbě. Já ti říkám, furt nevyplazuj ten jazyk tolik. Tady jsem na stavbě. Já ti říkám, abys ho nevyplazoval, pak ti nebude mrznout, no děkuju, že jo. Výrazně významné. Výrazně vidět, ty vole. To by mě lidi ukamerovat v komentech. Tady mě to rozrušuješ a nevím. Že je to dobrý. Je to dobrý. Výrazné, já tam musím říct výrazné stanice. Užitě. Už to mohlo být. Já jsem se zase, to není žádný auto, no.
Užitě tam bylo. Užitě si? Co to měl ten Honza? Těště. Těště se. Těště se. To se šlo jednou. To dvakrát. Fajn. Teďky kritice. Zatím to... Teďky kritice. Teďky. Kurva. Ještě to nevypíne, já řeknu jednu bez toho Rafa, když by s tím měl někdo problém. Tak já to musím... Ne, nech to puštěný a jedno tleskne. Jednou. Ale... Zrovna bylo to auto, že? Dobře, tak mám si tleskout. Po třetí, já bych prostě... Ne, už ne, děkuji. A teď se, jo, dobrý, tak znova. Stávky přejmenovat na Střímalickou. Jakže? Střímalickou. Střímaličná? Střímaličná. Střílečná. Střelečná. Střelmič. Střelmič. Něco zastřel, myš, myč, něco. Zastřel, myš. Myčku. Je to divný. Nechal bych Spořilov. Ne. To jednou máme. Já vím, ale... Víš, jak se říká, opakování matka moudrosti. Vzhledem k tomu, že teď nám ta 170 tyčka ujela, tak máme tu hodinu. Asi tak. Dobrý, tak ještě jednou. A už zkrát ne, kámo. Ještě jednou, tak dobře. Ještě. Že jsem to správně? No, já myslím, že ne, ale... já si taky myslím. Jsem tam hledal něco, jestli to... Tohle bude hodně dlouhý. Já nevím, co jsou ty jahodnice nebo ta jahodnice. Vlastně ta jahodnice, já to řeknu oboje. Zatím, na Běchovicech, vola, což je rozhodně dobré, a to je zase debilní. A mimo všeho již uvedeného se nám stávaly i opravdu kuriozity, podle nich se teda jmenuje i toto video. Kolikrát jsme na ně vůbec neměli vliv. A zavedení linek S61 a S71, o prdele, houkejte si někde jinde. Mě tady bude dělat bordel. To tam není ani. No to jo, ale já to tady uslyším. Aha. Už to stojí krásně a už stojí i Blanka. Stojí oh, Blanka. Hoši, to je krása. Regulujem komplet. Komplet komplex regulujem. Něco. Tak, popul jsem si to tam. Proč je tady kolona? Našel jsem si to. A aktuálně je ta kolona kvůli mimořádné události a sice dopravní nehodě na Polotavské. Tady nevím, jestli to dokáže ten foťák nějak zaostřit nebo zesvětlit tak, aby to bylo vidět. Každopádně na Polotavské máme nehodu a proto se reguluje, protože auta nestíhají odjíždět z tunelu a protože v tunelu nesmí stát, protože kdyby se tam stal průšvih, tak to může být velký průšvih. Proč se reguluje Strahov, ačkoliv není kolona ani ve Zlíchovském tunelu, ani na Barandovském mostě, ani na Jižní spojce, ani na Strakonické ulici a ani k Barandovu, to netuším. To byl Dan s přehledem situace dopravní špičky v Praze a my předáváme slovo zpátky do studia. Dnes si představíme jeden nový projekt. Tramvajová trať nádraží Modřany, Nové Komořany. A pokud už teď přemýšlíte, jak se do dnešní úzké ulice tramvaje vejdou, tak zastavte, trať totiž povede poněkud jinudy. Děkuju, pane. Oni jsou občas neslyšejí, tak občas někdo skurví mikrofon, víš, takže je potřeba to dělat i pro neslyšící. Vašich zkoumá jízdní řády. My totiž nevíme, jestli se jezdí dneska podle neděle nebo podle soboty. To by bylo jednoduchý, ale podívejte se, tady všichni tři mají totiž v poznámkách, že o svátcích jako v neděli, ale mimo jiné 17.11. jako v sobotu. Tak sakra, nedělejte mi v tom bordel. To se dobrácká vždycky zahne těm druhým směrem, než se myslím. To je všude prostě. To je nejlepší, protože ona přijíždí od tamta, že jo? Takhle jo, bere oblouk a pak pokračuje. Co si budem? Ukončení na Vršovicích. Jo, ona vlastně mluví do toho, ta bába. Bože. Se líbí na expresu doželený papírový cedule, jako ty jsou super. Ať je cestování 21. století. Ty vole, ne, nebude to všechno, ještě něco nám řeknete. Ještě tohle sem. No. Jo, teďka nás obrzdí Regina ještě. Tohle to nebylo málo. V těch sluchátkách potom strašně příjemný. Chci vidět, jedu.
Vážení diváci, já jsem Dan a toto je Metrobus Čechez. Jo, to je tvrdý jak šutr. To je fakt... Já si počkám, než ten expres odjede, ne? Protože jsem Vašíka tímto plánem zaujal a věřil mi, že to vážně nekřupe, tak si tam jde stupnu taky. By se dal hrát hokej, co? Ostrovní nádraží, Ostrava Svinov, Ostrava hlavní nádraží, Lhunín, Český Těšín. Ještě v angličtině samozřejmě. Ale on odjede do té doby, ale to je dobrý jako. Tak aspoň budou ty cestující vědět, co jim ujelo, že před nosem. To není pravda. To chceš, aby ti to vyjmenovalo všechny stanice, přes který si mohl jet, ale stojíš tady ve Vršovicích. Trolejbus. Haha. Je tam vidět? Krása. Jdu. Právě je pocitová teplota asi tak minus 12 stupňů Celsia. To je jako z konve. A já mám pocit, že se tady za chvíli rozsypu a zároveň zmrznu, což se mi málo kdy stává. Ale připomíná mi to můj první přepravní průzkum domem Strašecí, po kterém jsem nastydnul. Asi týden jsem se z toho vypořádával, což není dobré. Nicméně Honza dneska nemluví, protože moderuju já, takže asi můžeš nastydnout. Takže vlastně já budu moderovat až někdy v průběhu víkendu a do té doby se sice vykurírovat nestihnu, že jo, ale to je jako jedno. Ještě jednou máš tam za sebou lidi. Jakoby u toho telebusu. Ne, jako diváci nevíte, proč lidi chodí na Palmovku? Cože? Je nezajímavý místo. A? Já nechápu, proč ty lidi sem chodí na tu Palmovku, jako. To je moje Palmovka. To MHD. Dejte nám vědět do komentářů a my se na vás budeme těšit u dalšího dílu adventního kalendáře, který vyjde zase za rok. Dobrý? Ty tam v tom závěru paní hodila flašku na ten led. A rozbil se? Ne. Tak jestli to chceš víc. Nejsem vám moc těžší než flaška. Tak když už jsme u toho, u té lávky Štvanický, kterou teďka obcházíme spodem. To je dobrý pás. Disko. Tak jsme si všimli, že jsem jako ve velké blízkosti té budoucí lávky, kterou tam vidíte za mnou. Jsi takhle. Co? Tak, no, už jsou vidět ty stromy. tak tam jsou stromy, jo. Jako úplně vedle té lávky. A vlastně jsem si říkal, jestli jako hodla ještě pokázat. A pak jsem si všiml, že i na druhé straně Vltavy jsou stromy. Už je hodně vidět. No, představte si to. A tady uděláme záběr jeden na foťák. Tak se ho tam pak dá, nebo nechal. No ale zkrátka, že fakt jako teďka dbají na to, aby se ty stromy nekácaly, když to není nutný. To je pozitivní, že? Jo, to je správně. Jsem myslel, že to bude Dan chválit a nakonec to zbylo na mě. No je tak. Bych potom vypadal jako to, že všechno účelově jenom chválí. Účelový věci. Tak je dobře, že to chválí víte. Nazdár, čau, ne. Ahoj. Jak se ti dabuje na sídliště Ďáblice? Čakovice se dabují dobře, o Ďáblicích ještě moc nevím. Normálně Alex si tak moc neuvědomil, že natáčíme adventní kalendář, že jdem kvůli jednomu záběru na sídliště Ďáblice. Ale aspoň jsem tady poprvé v životě vystoupil. No a to ještě neví, že dojedem do Čakovice a pojedem na Trojskou. Ano. Co nás tady Vítku zaujalo? Jdeme natáčet na nově vznikající čtvrti na Žižkově, o který říkají, že je to unikátní bydlení. Tak dumáme nad tím, jestli je to opravdu unikátní, že jako je to jediná čtvrť, která se staví na bývalém nákladovém nádraží, určitě. Je to jediná čtvrť s panelákama, do kterých se dá investovat. Tak jsme na to přišli. Bude tady totiž jezdit Citybus. A to chcete. To je unikátní. Já přejiším jako jak ty ruce mít. Jaký Ježíš, tak jo.
Nevím, jako, já to vždycky vidím, že to má nějak takhle. Čekáme, až zastavěj. Však půjde, já si počkám. Půjde, času dost. Já se musím skrčit, že já musím být takhle, že jo? Ty se ani nemusíš skrčit, ty jsi dostatečně níž. Tak asi takhle vypadalo našich všech 24 natáčení adventního kalendáře. A vy třeba můžete hádat do komentářů, kde se aktuálně nacházíme a kde jsme pro vás natáčeli tyto vstupy do Kuriozic adventního kalendáře. No a s tím se s vámi pro letošek loučíme. Toto je už závěr úplně posledního videa tohoto roku. Do nového roku vám přejeme všechno nejlepší a budeme se těšit zase ten příští rok u dalších úterních videí. Hmm.